Jenom vědomo, že to je trudný turnej, že nemůžeme zlehce vážit žádného z protivníka, bo přece jenom to je turnej, tři meče pod řad, takže různě může být první den, druhý, třetí. Takže respektujeme moc silu každého z každé té družiny. Očividně, že bardzo mocno se nastavíme, nebo mocno všechno kerujeme do prvního meču. Uvažím, že ten meč bude klíčový dla nás v tom turnaji. Co dotýčí se kontuzí, závodníci dochodzou do zdrovia, ať už to je Lopusky, který hrál v ostatních mečách s lamaným žebrem, Vitovsky tak samo, Dulemba povrutil. Takže myslel, že ty meče, co zahráli, a teraz ještě těch pár dní, nebo pár tréninků do těch prvních mečů, že dojdou ve 100% do zdrovia a především do kondice. A možno povědět, že jedeme v optimálním skladě. A tak, jak jsem pověděl v češně, přigotovat se maximálně koncentrovaně do tyto pěšení něčeho. Organizátoři zaplánovali nám trénink na 22. Což my uvažujeme, že je zapůjčeno, takže jsou tam intervence do IHF-u, aby se ten trénink přesunul na včešněj, dlatego, že my o 16. gráme. To je kvěstě ještě rozjazdu v piątek, to už nevím, o které by měl být rozjazd, takže tam ještě je klopot, ale to už musí rozvěnzat IHF. My na to vplyvu nemáme. Dobře, kadra. Kadrę to tak czuję, znamy dwóch bramkarzy, 12. Kto z obrońców został? Bo ośmiu jedzie obrońców, tak? Ta czwarta, nebo czwarta, został Kozak, a czwarta para. Obrońców teoretycznie, ja tu nie gadam, że no, jak to będzie gra, to jest Guzik, Dulemba, także tak. Tych 8 obrońców. Aha. Pierwszy mecz dla nas, dla naszej drużyny, będzie kluczowy w tym turnieju. No, ostatní už se nemusí v ogóle líčit, takže dla nás je klíčový ten první meč. To je poprostu mądře se připravovat, mądrou taktiku, mądře to zrealizovat. A máme dosvědčený zespůl, máme dosvědčených závodníků, kteří jsou v stanie realizovat to a myslím, že jsme v stanie ten první meč vyhrát. Myslím, že na první meč mě za bardzo se změní, ale jeżeli to nepůjde tak, jak já uvažám, tak jsou tam připravené varianty do změn, aby jsme porušali v těch pionkách, jak v ataku, tak v obraně. Jestem na to připravený, ale volal bych, aby do tego nedošlo. Bardziej taký powrót do tego, co graliście na początku sezonu, czy... Różne, je variant taki, co jsme grali na początku, może być inna opcja. Ale to pokaže nám gra, forma a mám naději, že to bude bez kontuzí, bez chorob.